Hej, vemeno! Ten kokot je studenej! To není žádný divadýlko, toho nikdo nevytáhl z klobouku, ty pako! Hele, přidáš se k nám, nebo chceš zmrvit další záběr, ne? Žádný záběry nejsou a není ani žádný kurva film! Vážně? Jasně. Jo? Na tu ty vole. Tak proč furt hraješ? No hraju, ale co je ti do toho? Ty nevíš? Postavu odkládám teprve, až dodělám komentář na DVD. Rychle k zemi! Krása, jsme tady, ale ty bůh ví! Vy jste mi člověče scénář, to je ta léčka! Mně to přijde doopravdy. No jasně, využijeme to! Ty krávo, nějak to tam rozjeli, že jo? To je na hovno. Popepříme je trochu. Popepři je. Nasratá kosníci! Vyválte kozy! Ty vole, viděl jsi to? A stop! To bude v traileru. Jo! Co tam máme teď? Jo! Na sever, máme Fakt jít na dobrý, sever. vole! To je Viděl ono, jsi, jak fakt jsem dobrý! střílel? Kurva, věřil jsem tomu! Tank Kvuk. Vsadím se, že na nás po cestě nachystal ještě další tyhle Vietkongy. Seržante Osirisi, svolejte mužstvo. Nabít zajistit. Jdeme! Máme před sebou pěknou štreku. Hodíme hrbem, pánové! Do zástupu! Žádný flákání.